Hlavní město České republiky Praha a především Pražský hrad patří k unikátním kulturním památkám, které připomínají tisícileté dějiny Českého království a stoletou historii Československa. Ve slavnostních místnostech Pražského hradu se již od nepaměti s rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. Zde, v reprezentačních prostorách španělského sálu, vyhlašuje panevropská společnost Comenius výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších, Lady Pro a Gentleman Pro. 30. listopadu 2018 právě tady obdrželi vyznamenaní své diplomy. Vážené a krásné dámy, šarmantní pánové, je to 23. poslední pátek v listopadu, co se tady scházíme, aby jsme oslavili něco, co je, řekl bych, v lidské historii naprosto stabilní a pevné. Poctivou, inovativní, tvrdou práci, která je skutečně zdrojem bohatství a dobrého bytí každého státu a všech jeho obyvatel. Asi nejdůležitějším cílem soutěže je ocenit a pro širší veřejnost zviditelnit nejlepší české firmy a osobnosti napříč mnoha různými obory. Slavnostního večera se zúčastnilo 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také charismatické osobnosti. Hvězdou letošního ročníku českých 100 nejlepších se stala cestovní kancelář ESO Travel, která již tradičně zářila v kategorii cestovní ruch a hotelnictví. A oceňovanou šestici doplní také Tomáš Cikán, předseda představenstva akciové společnosti ESO Travels. Diplom potvrzující, že cestovní kancelář ESO Travel patří k těm nejlepším v České republice, si převzal generální ředitel Tomáš Cikán s rukou prvního místopředsedy Senátu Jiřího Růžičky. Cestovní kancelář ESO Travel je už víc než 20 let lídrem na trhu zájezdů do vzdálených exotických destinací. A tohle je zajímavé. Unikátními zájezdy jsou každoroční cesty kolem světa soukromým letadlem, plavby ledoborcem na severní pól nebo expedice na Antarktidu. V oborových kategoriích získává cestovní kancelář ESO Travel ocenění pravidelně po dlouhou řadu roků. Ve filmové zkratce si můžeme připomenout jejich úspěchy z posledních let. Společnost ESO Travel je dnes největší česká cestovní kancelář specializující se na dálkové exotické destinace. Nabídka exotických zájezdů zahrnuje více než 130 zemí a nemá obdobu v celém středoevropském regionu. ESO Travel každoročně vydává několik specializovaných katalogů. Jejich nabídku přehledně dokumentují webové stránky, na kterých najdete všechny podrobné informace a detailní popisy ke všem zájezdům. Unikátním produktem je například cesta kolem světa soukromým letadlem. Stálicemi večera jsou televizní moderátoři Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postarala houslistka Lenka Ambrožová a swingový orchestr Za Trest Band. Příjemným závěrem večera byla módní přehlídka známé české návrhářky Tatiany Kovaříkové. Gratulujeme cestovní kanceláři ESO Travel k získání prestižního ocenění Českých 100 nejlepších 2018 a přejeme řadu dalších úspěchů.